Ukážeme si, jak funguje aplikace MyHami pro ovládání šumícího strojku. Napřed si řekneme, kde tu aplikaci stáhnete. Pokud si zakoupíte výrobek MyHami s aplikací, tak obdržíte návod a v tom návodu je QR kód, anebo je tam odkaz, kde se dá tato aplikace stáhnout. To znamená, pokud máme aplikaci staženou, ta aplikace je pouze v němčině, ale nevadí to, je to vlastně ovládané piktogramy, uvidíte, je to jednoduché. Takže stáhli jsme si aplikaci, zapneme aplikaci kliknutím na tlačítko a důležité je, musíme si zapnout šumící strojek, aby byl vlastně aktivovaný. Během chvilky se nám objeví připojení ke strojku a vlastně začneme úplně od spodu, to znamená úplně první tlačítko vlevo je zapnout nebo vypnout šum. Druhé tlačítko je ovládání světla, to znamená, můžeme si zaktivovat buď žluté světýlko nebo červené světýlko na našem strojku. Další věc, kterou můžeme ovládat v aplikaci, tak je zvuky, to znamená, máme k dispozici 3 zvuky šumu, to jsou ty úplně první vlevo. Ty si můžeme proměňovat klikem na číslici. Dále máme úkolébavky, těch je tam 8 a zase kliknutím na číslici spustíme určitý typ úkolébavky nebo melodii úkolébavky. Dále tam máme vážnou hudbu, kliknutím na ikonu vážné hudby zase můžeme si nastavit 8 zvuků vážné hudby. A dále tam máme vibrace, to znamená, můžeme spustit vibraci na strojku. Další věc, kterou v naší aplikaci můžeme ovládat, tak je hlasitost. To znamená, hlasitost si můžeme buď přidávat nebo ubírat podle libosti. Další věc, kterou můžeme na našem strojku ovládat, je časovač. To znamená, na rozdíl od klasického strojku, který šumí pouze 30 minut a vypíná se, tak můžeme si nastavovat od 10 minut až do 1,5 hodiny šumu. A další funkce, kterou můžeme ovládat v naší aplikaci, tak je senzor spánku. Ten si můžeme jednoduše zaktivovat kliknutím na ikonu toho senzoru spánku. Pokud nám svítí nebo je plně vybarvená, tak je aktivovaný, pokud vypneme, tak je deaktivovaný. Další věc, co si u toho senzoru můžeme nastavovat, a to je asi největší plus oproti klasickému strojku, tak si můžeme nastavovat citlivost senzoru toho spánku. To se nastavuje tak, že vlastně znova dáme šlízn. Tady, jak je to ozubené kolečko, tak klikneme a po kliknutí si můžeme tady potažením nastavit, jak chceme mít citlivý ten senzor. Tak, vrátíme se zpátky na zvuky, pustíme si nějaký pěkný zvuk. To znamená nějaký šum a aplikaci vypneme a já vám přeju hodně štěstí při užívání našeho MyHami a věříme, že vám pomůže.